kavárny, případně čteček, rozmnožovací přístroje k těm, co si můžete k tomu počítači spojit. Dále softwarové vybavení, pořízení bilinaře, vyhovny, tím myslíme nabytek, jak sezení, židle, křestoly, tak také pochopitelně regály, které do knihovny patří, ale také koberce nebo tom žaluzie nebo taky na okna, v případě potřebujete nějaký promítací kout, tak i tohle do vybavení je možné. Poslední takovou odrážkou dopravy, myslíme na investičního charakteru zejména, protože nemyslíme tím žádné velké úpravy nebo dostavby knihovny nebo budování knihovny, protože pochopitelně ta dotace je nízká. Takže to tady máme pro vysvětlení, že je to nějaká úprava v spořízení. Může to být i výjimka okén, samozřejmě finanční příspěvek malý, pokud jim je okno, že tak to může postačovat. Je to potom výmalba, třeba okna, výjima samotná, pokud potřebujete upravit tu knihovnu a tak dále. Mohou to být opravy, takže tohle všechno může z našeho dotačního programu hradit. A když se posuneme na další slide, tak tam máme informace o tom, na základě jakých kritérií vybíráme ty dotace k poskytnutí. Je to automatické bodování, máme vedené u těch žádostí, že je zpočátku vůbec neposuzujeme individuálně, to až v případě, že tam velký přesah rozhoduje o tom, kdo ještě tu dotace poskytne, tak samozřejmě tam na rovnosti se postupuje individuálně, nebo v případě, když nám finanční prostředky nedostávají a přidávají se další finanční prostředky, tak potom pracovní skupina z politiků a odborníků na venkov rozhoduje o poskytnutí dotací, ale pokud bych měla pohovořit k těm kritériím, ke kterým se dostane na tom další slajdu. Já to ještě nevidím, že bychom na tom dalším slajdu byli. Tak tam se buduje velikost, to znamená, že přednost mají menší obce před těmi většími, mají přednost obce zpracovanou nějaký podklad, to znamená, je to třeba strategický dokument a ta akce je souhlasím strategický dokumentem, jsou to obce, které mají schválený audit a dále obce, které poskytují finanční prostředky do našeho systému integrované dopravy. Dřív jsme bodovali účast ve vesnici roku v té soutěži, ale od loňského roku už to bodováno není, takže je tam teď těch bodů. Nevím, jestli je možné posunout na ten další slide, abychom viděli to bodování. Zpětnou vazbu, tak můžu pokračovat dál. Abych ano, mělo by to být vidět. Další slidem je pouze taková informace, kolik jsme poskytli prostředků za poslední let. 2016. V tom minulém roce jsme měli k dispozici necelé 2 miliony korun a podle obcí, které měly zájem tento dotační titul, skoro 90. A nakonec jsme skytli 54 dotací a těch finančních prostředků bylo přes 3 miliony korun, ale nakonec jsme dali k těm 1,5 milionů bylo k dispozici a přidali jsme, takže byly rozdány asi 2 miliony korun a bylo poskytnuto 54 dotací. Já bych poprosila, jestli mohu teda ještě na ten další slide, jestli to můžete posunout, protože už tady vidím v chatu se ty slidy neposunují.
jestli je to možné. Nepodařilo tu... Tento je v pořádku, paní doktorko, nebo toto chcete? A výborně, takže vidíme přehled, tak to je to, o čem hovořila, jenom taková informativní statistika. Takže bylo v loňském roce udělat teda 54 dotací za necelé 2 miliony. Pokládáme v letošním roce k dispozici jiný finanční objem, tak uvidíme, kolik budeme mít žadatelů. A dalším slavům mám potom odpovědi na otázky, které mě položila paní magistra Kratochvílová z Moravské země knihovny, tak můžu skočit na ten další. Tady to jsou ty otázky, paní doktorko? A. Výborně. A tam jsem dostala otázku, jaká je podného názoru role knihovny v životě obce a kdo je o tom, aby se stala tečným centrem a středobodem své obce. Tak pochopitelně je to aktivita. Kromě vlastních aktivit, které vykonává knihovna, tak je velice důležité, aby spolupracovala s obcí, aby dokázala spolupracovat na podpoře aktivit, které má zrovna rozprávané a pomáhala je jedna s nimi seznamovat občany, paní je rozvíjet. Mám tím na mysli, na nástěnkách, že mohou mít zobrazené aktuální témata, mohou tam zveřejněny podklady, mohou zprostředkovat diskuzi s občany nebo přednášky k tomu, co se zrovna v obci odehrává, co naopak třeba je trápí, co projednávají. Takže určitě tady tohle se dá využít, protože je jakýsi veřejný vzor, takže to je velmi důležité. A potom další otázka byla, jak by měla teda ideální kniha vlastně vypadat, aby se v ní malí i velcí návštěvníci dobře cítili, že důležité prostředí, pěkné prostředí a také moderní vybavení, protože knihovna určitě není žádný prostor historický, ale musí jít neustále s dobou. No a v neposlední řadě, abych zdůraznila, soudnost knihovnice nebo knihovníka, to je vlastně na té knihovně nejdůležitější, protože k té atmosféře, která v knihovně je, tak určitě musí přispět knihovník zase svými aktivitami, svou dobrou náladou, svým pem ke čtenářům, ale i k ostatním štěnkům knihovn, protože nemusí být jenom ti, kteří jsou do knihovny přihlášení, kteří si tam půjčují literaturu. A věděli, že knihovna má vždycky dveře otevřené a že je tam nejenom příjemné prostředí, ale i příjemný knihovnice. Tak. Takže tohle je ode mě. A teď na posledním slidu už mám takové informace o tom, že zítra probíhá náš úřad vláda metodický den k podávání žádostí o dotace, spíš k takové té technické stránce podávání žádostí o dotace, tedy je určen pro veřejnost a to je důležité, když tak můžeme skočit na ten poslední slide, prosím. A to je důležité pro starý, kteří o tom byli informováni, ale kdyby náhodou to zadlo, můžete upozornit své starosty na to, že ten seminář probíhá. On je jednak prezenční a jednak online. Ten prezenční už je jim obsazený, je to hlavním zastupitelském sále na naší budově v Brně, ale podle mě online by se ještě případně teda starostové samozřejmě, pokud mají zájem, se mohli ještě přihlásit během dnešního dne. Já bych vám, když tak řekla, ten přístup. A v případě, že máte nějaké dotazy, tak jsem tady pro vás. Ano, my se omlouváme za špatný zvuk, který bohužel je způsoben přenosem.
A jinak, jestli máte nějaké dotazy na paní doktorku, tak určitě můžete využít teďka čas, případně klidně ještě výhledově další, kterýkoliv den je možné samozřejmě paní doktorky se zeptat, cokoliv by vás zajímalo. Tak já bych tu prezentaci skončila a chtěla bych paní doktorce poděkovat za její čas a za všechny informace, které nám poskytla. A já bych teďka poprosila paní magistru Hanu Matulovou z Městské knihovny v Boskovicích. Pracuje v současné době jako regionální metodička a využívá všech zkušeností, které má z práce v obecní knihovně v Kořenci, a budeme rádi za sdílení zkušeností z práce, z rekonstrukce, vším, co souvisí s činností knihovníka v takto malé knihovně. Tak, spustíme si prezentaci. Dobrý den, já ji zkusím spustit, jestli se mi to... Tak to bude fajn. Jo, tak vyzkoušíme. Doufám, že mě dobře slyšíte. Výborně. Jo, tak to jsem ráda. A vidíme i prezentaci. Ano, skvělé. Tak jo, tak já to zkusím... Aha, ale teď se asi nedostanu, jo, do prezentace. Zkouším to. Výborně, tak jo. Tak dobré odpoledne. Já moc děkuji za pozvání na tenhle webinář a jsem ráda, že se můžeme podělit vlastně za obec Kořenec to, jak jsme čerpali z dotačního titulu obecní knihovny, protože jsme z tohoto titulu čerpali vícekrát. A vlastně nám pomohla tahle dotace proměnit úplně knihovnu na Kořenci a umožnila nám dělat aktivity, na které jsme dřív nedosáhli nebo nebyly pro nás dostupné, protože ten prostor byl malý a nebyl dobře koncipovaný právě pro akce jakékoliv kulturní nebo veřejné. Knihovna na Kořenci nebo vůbec Kořenec leží v severním cípu Jihomoravského kraje na Boskovicku, okres Blansko. Máme aktuálně 356 obyvatel, 74 čtenářů, nejenom z naší obce, takže knihovna je docela využívaná. Letos slavíme 140 let od založení, takže už má i nějakou pěknou dlouhou tradici. A dříve byla škola úzce sepjatá právě, teda knihovna úzce sepjatá se školou základní, která na Kořenci byla. V současné době je na Kořenci pouze mateřská školka, s kterou ale i teď úzce spolupracujeme. Ta proměna knihovny a vůbec ta činnost knihovny by nebyla možná, pokud by nebyla podporovaná ze strany obce, za což moc děkuju, protože obec Kořenec nás podporuje nejenom užívání dotací různých, ale také, když děláme různé kulturní a vzdělávací akce, tak se na nich podílí. A vlastně je to velká pomoc a je to taková ten komunitní prvek vlastně v té naší obci, to, že na tom dokážeme spolupracovat. V době, kdy jsme čerpali dotaci, tak jsem ještě nepracovala tady na regionálním oddělení a právě i teďka z druhé strany vidím, jak je důležité informovat právě o těch možnostech čerpání dotací právě teď z Jihomoravského kraje, ale také z ministerstva, jako je VISK 3 nebo K21, protože těch možností je i pro ty malé knihovny více a pokud o nich včas ví a jsou podrobné ty informace, tak se můžou do těch jednotlivých dotačních titulů zapojit. Takže jsme čerpali nejenom z dotací Jihomoravského kraje, ale také VISK 3 a K21 opakovaně. Tady už jsou ty čtyři etapy, ve kterých se vlastně naše knihovna celkově proměnila. Začali jsme čerpat hned v tom roce 2016, protože se to tak hezky potkalo všechno. Já jsem nastoupila do knihovny na Kořenci v roce 2015 a začali jsme organizovat akce pro děti, zejména tvořivé a hravé odpoledne. A v tom prostoru, v kterém knihovna byla, tak ty akce byly velice stísněné a nebylo možné je úplně rozvinout do takové šíře, jak jsme chtěli. A proto se nám tak hodila, nebo byla úplně výborně načasovaná právě ta dotační nabídka v roce 2016. Já se k tomu ještě vrátím v těch dalších slajdech. Tady jenom jsem chtěla
je vlastně ukázat, že v roce 2020 naše žádost byla neúspěšná, ale že to vlastně nevadí, protože zase nám to dalo nějaký čas na to dopracovat ten návrh a vlastně jsme potom znova podávali v roce 2022 a ta dotace už byla potom úspěšná. Pardon, paní Matulová, pořád jsme na prvním snímku. Aha, tak to nevím, proč. Aha. Tak, ale můžeme to zkusit sdílet od nás, kdyby jako v tom. Ale už se to pohnulo. Děkuji. Jo, tak já jsem dala pryč tu prezentaci, tak asi je chyba v tom, když to chci prezentovat. Tady přes to tlačítko. Tak jo. To bylo jenom to základní seznámení se s knihovnou na Kořenci. A tady jsou potom přehled vlastně těch jednotlivých dotačních žádostí, těch let, kdy jsme čerpali i nečerpali v tom roce 2020. A tady potom mám snímky z té původní knihovny. My jsme tak živelně stěhovali v tom roce 2016, že jsme vlastně neudělali jako pořádné reprezentativní fotky, jak to vypadalo na začátku, tak proto jenom vysvětlení, proč jsou tam naši čtenáři a čtenářky malé. Ale tak to vypadala knihovna, byla vlastně v jedné místnosti původně, má cirka ta místnost 20 metrů čtverečních a bylo tam více než 4000 svazků a výměnných fond. Takže opravdu to byl jeden regál vedle druhého, jak vidíte, byly tam jenom místečka a maximálně 3 čtenáři si tam mohli vybírat v tom nejvíc obsluhovaném místě, kde je třeba byla literatura pro dospělé. A proto byla právě ta rekonstrukce nebo prostě proměna té knihovny tak důležitá. Tady mám potom na dalším slajdu dvě fotky z toho, jak vlastně moc se ta rekonstrukce knihovny dotkla, že jsme ji celou vystěhovali. Tady na tom prvním obrázku je vlastně vidět i část dveří, které byly zazděné při těch stavebních úpravách. A na druhém tom stavebním obrázku je vidět, jak se probouráváme tam do původních dveří, které tam tedy byly, ale pak byly zazděny a my jsme se zase probourali zpátky do mateřské školky, která tam měla zázemí, které nevyužívala a my jsme se díky tomu vlastně dostali do prostoru se sociálním zázemím, takže s WC a s umyvadly a s tekoucí vodou, což nám pomohlo moc při realizování právě různých výtvarných dílen a podobně. Takže tady vidíte i obrázek před i obrázek po, jak vlastně hodně jsme do toho zasáhli, do toho prostoru. A ta první etapa, se mi to podaří překliknout, ano. V té první etapě jsme vlastně znova jsme vyměnili úplně regály v dospělém oddělení. Vlastně nám vznikly dvě oddělení na místo té jedné místnosti, protože jsme se rozšířili do skladu muzea, který nebyl příliš využívaný a do jedné takové volné místnosti, kde původně byl veřejný internet, který posléze ztratil svůj účel. Takže jsme se vlastně propojili takhle, ty tři malé místnosti byly vlastně propojeny spojovací takovou jenom překlenovacím vchodem, takže jsou naprosto průchozí. A v té první etapě tedy vznikly nové regály v tom dospělém oddělení. Je tady vidět i polička, která zakryla nevzhledné trubky, které vedly topení. Tak ta nám vlastně posloužila jako pult teďka pro novinky. A v tom dětském oddělení vzniklo čtenářské čtecí pódium, které jsme vybavili polštáři a sedacími podsedáky. A vlastně v tom dětském oddělení ještě tehdy byly staré regály. Ale už ta knihovna i s tou novou výbavou prokoukla a byla v porovnání s tou původní moc pěkná. A vlastně nás to inspirovalo, aby jsme zažádali i další rok, kdy jsme dovybavili právě to dětské oddělení, tu dětskou knihovnu o nové regály a zejména taky o dva stoly. Ty stoly jsou dělané na míru, stejně jako regály. A dobré nebo výborné v tuhle chvíli už na nich je, že se dají odělat jejich nožky a vlastně jsou skladné, že když potřebujeme prostor, tak si ty stoly prostě rozděláme a máme prostě volné pole působnosti i v té jedné dětské části knihovny. A
Jo, a ta největší vlastně vymoženost potom byl ten přístup k tomu sociálnímu zařízení, které nám moc chybělo, a díky právě tomu probourání se do té mateřské školky, tak jsme v tomhle posunuli tu knihovnu a vlastně i tu naši činnost. Tak, na dalším slajdu by mělo být vidět, jak jsme pokračovali dál potom ve třetí etapě, to bylo v roce 2018. Tady, aha, to už jsem překlikla moc, tady jsme vlastně se domluvili s paní Martinou Ověskou, která teďka aktuálně pracuje jako pedagožka, ale vlastně je zároveň ilustrátorka, malířka, je tady z Boskovic, dělá krásné věci, které se nám moc líbily, a tak jsme ji poprosili, jestli by nám pomohla tu knihovnu oživit, a ona byla pro, a tak nám ji krásně vymalovala letajícími knihami a skřídky. Jsou pověšené různé knížky i takhle ze stropu, a tím ta knihovna dostala svůj ráz, dostala svoji jedinečnou podobu. A za to jsem moc ráda, protože se tam nejenom já, ale doufám i čtenáři, rádi vrací. Tady nahoře je malý skřítek a živý malý skřítek, holčička, která tam skřítka úplně zamilovala, protože jsou úplně, se dívají z očí do očí. Takže to je náš maskot. A v té poslední etapě, která proběhla minulý rok, tak jsme vlastně na základě těch zkušeností a toho provozu vlastně té nové knihovny zažádali o novou takovou část, kterou jsme udělali, a to je audiokoutek, který můžete vidět vlastně na tom pravém snímku, kde už je křeslo, je tam CD přehrávač se sluchátky a je tam taky lampa. A ten prostor zase dostal trošku jiný nádech, je tam útulno, dá se tam sednout, dá se tam číst, a vlastně je to něco, co nám tam chybělo, aby tam nebyl jenom ten hravý prvek, ale vlastně je tam i taková zóna, která je relaxační a která je využívána jak velkými, tak malými. Vlastně je na tom dobré i to, že se dá kdykoliv prostě přemístit, dá se přemístit do dospělého oddělení a máme tam zase volný prostor pro ty dva stoly a pro další práci. A loňského roku jsme vlastně při té dotaci pořídili i v tom zázemí vlastně nové skříně, které si moc pochvaluju. Ty jsou úplně perfektní, protože tam byly dřív ty staré regály, které nebyly špatné, ale vlastně byly otevřené a nebylo možné vlastně některé ty šanony a ty věci prostě výtvarné mít nějak vzhledně tam uspořádané a funkčně, tak v tom nám ty nové skříně moc pomohly, a vlastně je to, nazvali jsme tu poslední etapu jako dokončení proměny knihovny Kořenec, tak bylo to tak myšleno, že jsme vlastně dobudovali i to zázemí, i vlastně tu hlavní místnost nebo ty hlavní místnosti knihovny. Tak a já jsem vlastně v tom chtěla jakoby ukázat, že jsme v tom průběhu těch dotací vlastně vždycky zúročili to, jak se nám to vyvíjelo postupně, ta knihovna, jak se objevovaly další potřeby v rámci těch kulturních a vzdělávacích akcí. Když jsme dělali skřídky, tak jsme potřebovali tekoucí vodu, vařič a všechno. A vlastně to nebylo možné realizovat v té malé místnosti, a díky tomu, že se ta knihovna rozšířila a vlastně modernizovala, tak je možné tam promítat, je možné zvát autory, a vlastně se osvědčila jak pro akce pro děti, ta knihovna, ale i pro dospělé. Takže za to moc děkuji i obci, i vlastně Jihomoravskému kraji, protože ta dotace je takhle v té součinnosti 50%, ale je to velká pomoc, protože knihovna nebo obec do knihovny investovala nemalou částku, a vlastně to bylo možné jenom díky tomu, že i Jihomoravský kraj nás takhle podpořil. Takže za to moc děkuji. Tím jsme na konci té prezentace. Nevím, jestli to stačilo, nebo kdybyste měli ještě nějaké otázky, tak se klidně zeptejte. Děkujeme moc. Pokud někdo se chcete paní magistry Matulové zeptat teďka nebo později, tak určitě je to možné. A my bychom teďka přešli k další prezentaci. Připravili jsme si pro vás
prezentaci s takovým provokativním názvem. Podpora obecních knihoven se každé obci vždy vyplatí. Marti, kde to můžeš? Tady klidně pojď. Tam to někde nastavíme. Nastavíme sdílení. Jo, sdílení přesto. Jo, jo, tam vlevo, prostřed. Tohle ne. Ne, ne, ne. Tohle ne. Ne, vlevo, tady, tam. Jo, ono to v podstatě jedno, kam vybereš, pak tam klikneš potom. Dobrý, a tak na zemičkej, počkej. Jo, takže bychom rekapitulovali vlastně přínosy dotačního titulu pro veřejné knihovny Jihomoravského kraje. Rádi bychom s vámi sdíleli žádosti, které si knihovny v minulých letech i třeba v tom loňském roce podávaly, a přislíbili jsme vám i pár informací ke soutěži Komunitní knihovna Jihomoravského kraje, která se v letošním roce konala už po čtvrté, a také bychom zabrousili trošku do soutěže Vesnice roku, která je důležitá pro veřejné knihovny a ze které potom může vzejít i celostátní vítěz ceny Ministerstva kultury knihovna roku. Takže dotační titul obecní knihovny, rekapitulace, vlastně v Jihomoravském kraji je vyhlašován od roku 2016. Jeho cílem tedy, jak jsme již slyšeli, modernizace interiéru, ale i technického vybavení veřejných knihoven. A v tom prvním roce byl podpořen částkou 5 milionů korun. V letech 2020 a 2021 nebyl vyhlášen, respektive v roce 2020 vyhlášen byl. Sešly se i žádosti, ale z důvodu pandemie COVID byl tento projekt, tento dotační titul a vůbec dotační výzvy pozastaveny. A my máme velkou radost z toho, že v loňském roce opět tento dotační titul byl nově vyhlášen. Tady máme přehled vlastně žádostí od roku 2016 a chtěli jsme vám ilustrovat, když se podíváme na sloupeček schválená výše dotace, tak za celou dobu Jihomoravský kraj podpořil obecní knihovny v obcích do 3000 obyvatel částkou přes 17 milionů korun. Když si uvědomíme, že se jedná o 50% nutnou spoluúčast obcí, takže do obecních knihoven jsme za tuto dobu investovali přes 34 milionů korun. A není to určitě... Nezlobte se, že vám do toho vskakuju, ale opět se nesdílí nazdílená prezentace. Ono je buď potřeba použít v rámci toho sdílecího okna funkci sdílet prezentaci, anebo se musíme spokojit s tím, že budete sdílet tu prezentaci klasicky slide po slajdu, tak jak to dělá vaši předchůdci. Tak to se omlouvám, protože máme tady vlastně, že teďka sdílíme a vy to nevidíte. Vy sdílíte, ale sdílíte vlastně otevřený PowerPoint, kde máte na levé straně nazdílené jednotlivé slajdy, a uprostřed máte ten momentálně červeně zvýrazněný slide z toho levého panelu. Jo, tak se omlouváme. Vidíte teďka jakoby snímek dotačí... Asi režim zobrazení, když se vrátíš zpátky. No, rytm režim zobrazení. Kde myslíš? Tady? Někde? Prezentace tam máte od začátku, že to velký od začátku. Je to lepší, nebo nic se nezměnilo? Stále se sdílí PowerPoint, teď momentálně s otevřeným slidem dotační titul. Ale máme jakoby dotační titul obecní knihovny 16 až 22 s jednotlivými sloupečky. Ale není to přes celou obrazovku, pouze tak, jak to vidíte. Jo, jenom jakoby v části. My to totiž jsme si to dali, jako abyste to viděli přes celou obrazovku, tak se omlouváme za komplikace. Nevím, proč vám to teda se nezobrazuje celé. Jestli si to oni nemůžou nastavit, jako... To nezměníme my. To je otázka toho, jakým způsobem sdílí sdílící. Jo, máme to tady nastavené, aby to bylo přes celou obrazovku, a tak se omlouváme. To nevím teda. To jsme tady od aktuálního snímku, aby to bylo.
cokoliv uděláte v rámci PowerPointu, nebude mít vůbec žádný vliv na to, jakým způsobem to sdílíte přes Zoom. Tak znova to nasdílej. Dej tam stop share a ještě jednou to zkus. No. Jo. Tak a ještě jednou. A ty otevři si to pořád. Jestli můžu, tak u toho sdílecího tlačítka share screen, tak byste tam měli mít možná malou střížku, šipku nahoru. Ano, je tam, no. A když na ní kliknete a vyberete sdílet prezentaci, tak to po vás potom bude chtít vybrat konkrétní prezentaci v rámci vašeho počítače a už to bude fungovat. No, ale to my děláme. Ano, postupujeme stejně, jak to říkáte. Ale ty si musíš otevřít právě tady. Tady v tom to si musíš otevřít. Tady se to jenom zvětšilo. Stále sdílíte pouze ten PowerPoint. To je ono? Ano. Je to lepší? Teď už by to mělo být správně. Jo, tak děkujeme. Děkujeme za upozornění. Tak, my se vrátíme. Dobře, takže tady máme základní přehled žadatelů v jednotlivých letech a chtěli jsme vám na tomto demonstrovat, jak velice je důležitá tato podpora, zejména pro malé obce. Protože nejvíc žadatelů právě, a ještě jsme to rozdělili do 200 obyvatel, abyste viděli, že i ty nejmenší knihovny vlastně si žádají o podporu a potom opravdu ta největší skupina je tedy do těch 500 obyvatel. Je to zohledněno i v rámci vlastně schvalovacího řízení a toho bodového hodnocení, o kterém hovořila paní doktorka Macurová, v podstatě nejvíc bodů. A když jsme si to tady počítali, tak v podstatě žadatel může získat až 51 bodů, ale čím menší obec, tak tím je větší šance na to, aby tu dotační podporu získal. Ale to samozřejmě se nedá ničím ovlivnit, záleží vždycky, v jaké obci se ta knihovna nachází, ale jde o to, že i je náš zájem, i zájem Jihomoravského kraje podporovat veřejné knihovny právě v těchto malých obcích. A tady máme přehled, kde to vidíte vlastně na grafu, jakým způsobem jsou zastoupeny jednotlivé velikostní skupiny. A co všechno se dá z dotačního titulu žádat už v tom prvním roce 2016, tady se díváme na obecní knihovnu v Kosticích v okrese Břeclav, která byla nominovaná na cena knihovna roku a byla vítěznou knihovnou za Jihomoravský kraj, tak ona s podporou tohoto dotačního titulu vybudovala bezbariérový přístup a dokonce se tím i pochlubila. Nejčastější položkou v rámci žádostí byly knihovní regály, protože ty opravdu za tu celou dobu v minulosti neměly ty obce z čeho, z jakých finančních prostředků je obnovit. A když obec měla nějaké peníze, tak byla snaha je investovat na modernizaci a aktualizaci knihovního fondu. Takže tady vidíme příklady knihoven, které v těch prvních letech si žádali na vybavení regálu. Tady máme obecní knihovnu v Crhově, 168 obyvatel. Tady máme opět malinkou obec v okrese Znojmo, 102 obyvatel a vidíte, jak ty prostory prokouknou. Stačí vymalovat, stačí pořídit nové regály a už je to úplně o něčem jiném. Tady máme trošičku větší obec, ale opět se jedná o regály, o vybavení a modernizace dětských a čtenářských koutků. Tady máme obec Valchov v okrese Blansko, která má necelých 500 obyvatel a která hnedka v tom prvním roce si žádala o interaktivní tabuli. Bylo to něco neobvyklého, protože většinou se tam právě tam byly ty regály a nábytek, takže byli jsme rádi, že i vlastně tato možnost je pro tak malou knihovnu dostupná. A tady máme následně po přednášce o Titaniku, děti vlastně tvořily na interaktivní tabuli a je velice využívaná. Další obec z Braclav, okrese Brno-Venkov, 1200 obyvatel a my jsme si vybrali z jejich závěrečné zprávy. Díky projektu se rozšířila spolupráce knihovny se základní školou, to je v podstatě cílem nás jako krajské metodiky i regionálních metodik, aby knihovny spolupracovaly s mateřskými, se základními školami a jak je zde uvedeno, cílem je knihovnu zatraktivnit i pro mladou generaci a ukázat jim, že čtení nejsou jen klasické knihy, ale také e-booky.
Takže snaha přitáhnout víc čtenáře všech věkových kategorií a rozšiřovat, aby mohli rozšiřovat svoje jazykové a další dovednosti. Zde máme obec Březí, 1700 obyvatel, která si vybavila v podstatě herní koutek, takže také dostat do knihovny náctileté, což je problém. A dotační titul se vlastně opřel v následujících letech o program rozvoje Jihomoravského kraje na léta 18 až 21, který vytyčil 4 klíčové priority a z nich priorita 2, zajištění kvality života obyvatel, právě vycházela vstříc požadavku modernizace a inovace interiéru knihoven. A právě v rámci druhé priority bylo opatření udržení služeb na venkově prostřednictvím podpory rozvoje obecních knihoven. Přímo takto to bylo v tomto programu definováno. No a něj navázala strategie rozvoje Jihomoravského kraje v letech 2021 a v dalších letech a hledali jsme, kde se v tomto bohatě rozvětveném programu nacházejí knihovny, zda mají vůbec v programu svoje místo, a našli jsme je jednak v problematice nebo podpoře soudržné společnosti, to znamená podpora mezigeneračního soužití, což je cíl i knihoven, setkávání babiček, čtení vlastně babiček dětem a obráceně a podobně. A vlastně snaha podpořit předškolní vzdělávání také prostřednictvím jak spolků, tak také knihoven. Vysokou prioritu má část nebo bod rozvoj venkova, kde je tematické opatření rozvoj infrastruktury pro spolkovou a dobrovolnickou činnost, takže snaha opět podporovat obecní knihovny, a dále v části kultura, kde je snaha vlastně udržovat kulturní dědictví kraje a využívat k tomu prostřednictvím knihoven, a máte tam odkaz. Jinak všechny prezentace budou vystavené na webové stránce Moravské zemské knihovny. I jsem nestihla přivítat kolegyni, paní magistru Lenku Dostálovou, takže i na stránkách Metodického centra pro výstavbu a rekonstrukci knihoven. A dostáváme se k žádostem loňského roku. Zde nebudeme adresní, ale jenom pro vaši informaci a inspiraci. Obec 252 obyvatel jako cíl si dala zkvalitnit práci naší knihovnice a tím i služby, které knihovna poskytuje svým uživatelům. Takže je skvělé, když knihovnu takto malou vede aktivní paní knihovnice, a vlastně obec konstatovala, že v knihovně chybí technické zázemí, takže by rádi pořídili vybavení, kterým by mohli vlastně pořádat různé přednášky a využívat k tomu plátno, dataprojektor a podobně. Další žádost z obce 743 obyvatel, takže cílem bylo vybavení knihovny, které má směřovat ke zlepšení výpůjčních služeb, a právě další také rozšíření aktivit s cílem vytvářet místo pro komunitní setkávání a pořádání menších vzdělávacích akcí. Takže jednak výpůjční pult a jednak sedací nábytek, dětský stolek, audio přehrávač, velký monitor, takže opět podpora aktivit v obecní knihovně. Další žádost, opět malá obec, 330 obyvatel, takže cíl opět dovybavit, zatraktivnit místní obecní knihovnu a podpořit mladé rodiny s dětmi. Některé obce se vlastně stávají takovými satelity těch větších měst a stěhují se tam mladé rodiny a právě hledají, kam s těmi dětmi jít, čím vlastně vyplnit volný čas, a knihovny jsou tím ideálním místem, kde se mohou maminky setkávat, kde si mohou hrát s dětmi, kde si mohou půjčovat deskové hry, je v současné době velmi populární Duška Alby, zvukové knihy a podobně. Knihovna v Železném, obrátili jsme se na knihovnu v okrese Brno-Venkov, která má přes 500 obyvatel a vede ji paní Radmila Pavlíčková. Tato knihovna je spojena s volnočasovým centrem Ráček a paní Pavlíčková bohužel neměla čas se zúčastnit dnešního webináře, ale poskytla nám informace o knihovně. Takže informovala nás o tom, jak vlastně využívali tuto žádost už od toho roku 2016 a snažili se vybudovat zejména prostředí, kde by se mohly setkávat maminky s dětmi, kde by se mohly konat nejrůznější interaktivní hry, a právě zde vznikl také pěkný prostor pro setkávání. A pozdrav z knihovny v Železném, takže nám napsali, přeji všem žadatelům o dotace, aby byli přinejmenším tak úspěšní jako naše knihovna. A jednak obdrželi mimořádné ocenění za příkladný kulturní a společenský život v roce 2011 a v roce 2016 se stali vítěznou krajskou knihovnou v soutěži Vesnice roku.
A byli žadatelem, zde máte vlastně dole uvedeno, ve kterých letech. Tak a zde máme interiéry, to se nám vrátilo, tak o tom se podíváte v prezentaci knihovny v Železném. My přejdeme na Vesnici roku, základní informaci, protože tato soutěž je velice důležitá pro knihovny od roku 2000, vlastně se v rámci krajských a celostátních kol hodnotí i knihovny, takže obec, která se zapojí, tak by si měla připravit nějakým způsobem i knihovnu, prezentaci této knihovny, může k tomu využít vlastně svých pověřených knihoven, regionálních metodiků, ale i nás, krajských metodiků. A tady máte přehled, co se všechno hodnotí a co je tedy důležité, občanská vybavenost, včetně veřejné knihovny. Ocenění pro knihovnu. Knihovna, která v krajském kole zvítězí, obdrží diplom za moderní knihovnické a informační služby. V loňském roce to byla obecní knihovna v Ořechově a tyto krajští vítězové postupují do celostátního kola a jsou kandidáty na celostátní ocenění knihovny roku. A zde máme odkaz, vlastně, kam se můžete případně podívat. Tady máme interiéry Ořechovské knihovny, takže opravdu se tam dětem líbí a rádi tam chodí. A jenom bychom vám chtěli deklarovat, že Jihomoravské knihovny jsou úspěšné v získávání tohoto celostátního ocenění. Máme tady přehled knihoven, které se v minulých letech, kterým se dostalo té cti a získalo ocenění knihovna roku. Podpora obecních knihoven v jiných krajích se inspirovala díky našemu dotačnímu titulu. Snažíme se informovat na různých setkáních s ostatními krajskými metodiky na celostátních platformách. Máme radost toho, když i ostatním knihovnám se daří a mohou se inspirovat v Jihomoravském kraji. A v Jihomoravském kraji již několikátým rokem vyhlašujeme soutěž Komunitní knihovna Jihomoravského kraje a Top komunitní knihovna Jihomoravského kraje. Vyhlašovatelem je Moravská zemská knihovna a zaštítí tuto akci hejtman Jihomoravského kraje, takže cílem je iniciovat, motivovat a podpořit proměnu veřejných knihoven v komunitní centra. Tady máme základní informace, knihovny jsou hodnoceny v jednotlivých kategoriích a knihovna, která získá ve své kategorii nejvyšší bodové ohodnocení, získá cenu Komunitní knihovna Jihomoravského kraje a ve druhém kole soutěže vlastně komise, jejímž členem je jednak paní doktorka Macurová, Lenka Dostálová a vlastně zástupci pověřených knihoven, tak na základě fyzické návštěvy těchto vítězů je rozhodnuto o top komunitní knihovně Jihomoravského kraje. Knihovny mohou nominovat jejich zřizovatelé, provozovatelé, vedoucí regionálních oddělení a vyhlášení se koná každoročně v listopadu na půdě již druhým rokem Krajského úřadu Jihomoravského kraje. Tak, hodnotící kritéria, když se potom budete chtít podívat, tak to bude v rámci prezentaci zohledněno. Takže vidíte zde to, co vlastně bylo v strategii rozvoje Jihomoravského kraje podporováno, mezigenerační aktivity, další aktivity knihoven, vzhled a vybavení knihovny. A v loňském roce, jenom pro vaši informaci, které knihovny získaly ocenění, byla to knihovna v Oboře, knihovna v Kozojítkách, v Otnici, další to byla knihovna v Bílovicích nad Svitavou a městská knihovna v Mikulově. A top komunitní knihovnou Jihomoravského kraje se stala obecní knihovna Kozojítky, která je skvěle pracující knihovnou, pořádají tam příměstské tábory, doporučujeme se podívat minimálně na jejich webové stránky, i tam získáte spoustu inspirací. A v Jihomoravském kraji klademe důraz na, nebo obecně se klade nově důraz na podporu kulturních, vzdělávacích a komunitních aktivit, protože můžeme mít jakkoliv krásné knihovny, ale hlavně ten cíl jejich modernizace je, aby tam chodili lidé a aby se tam pořádaly různé akce, aby probíhalo setkávání. Takže jaké jsou pilíře činnosti knihovny? Určitě jsou důležité prostory, je důležitý samozřejmě aktuální a atraktivní knihovní fond a aktivity knihovny jako velice důležitý vlastně propojovatel všech občanů a obyvatel daného místa. Osobnost knihovníka, měl by to být zapálený, aktivní člověk a neméně důležitá je podpora zřizovatele, to znamená obce, starosty, aby knihovna měla finanční prostředky na nákup knihovního fondu a aby zřizovatelé měli zájem svoje knihovny modernizovat.
A máme tady pro vás vlastně odkazy na webové stránce Moravské zemské knihovny. Jsou publikace, které dokumentují proměny interiéru knihoven z prostředků dotačního titulu Jihomoravského kraje. A nově jsme vydali i publikaci Veřejné knihovny Jihomoravského kraje v letech 2015 až 2021. Také je plnotextově dostupná na webové stránce Moravské zemské knihovny. A pokud se chcete inspirovat, co všechno by mohla knihovna dokázat, je webová stránka codokážeknihovna.cz, kde uvidíte, čím vším se knihovny prezentují a co všechno mohou pro svoje občany dělat. Takže děkuji tímto za pozornost a já bych předala... Máš nějaký v chatu? Ano, ano, podíváme se. Tak, ještě se podíváme na vaše dotazy. Od Lenky Šefrové, vedoucí regionálního oddělení Městské knihovny v Kuřimi. Chtěla bych jen upřesnit informaci, že žádají nejvíce malé knihovny. Ano, naději na přidělení dotace mají vlastně i nejmenší obce. Bohužel se to potvrdilo v loňském roce, kdy nebyla ta částka na podporu dotačního titulu tak velká, bylo tam 1,5 milionu, nakonec knihovny dostaly necelé 2 miliony, máme z toho velkou radost, ale bohužel obce nad 1000 obyvatel tu podporu nedostaly, byť jejich projekty byly skvělé, takže uvidíme, jak to bude v letošním roce. Ano, je to tak, no. No, právě bychom, aby to nebylo demotivující pro ty větší obce, uvidíme, jak se podaří v dalších letech tady tento dotační titul vlastně podpořit na Jihomoravském kraji, protože si myslíme, že i ty větší obce do 3000 obyvatel by si tu podporu zasloužily. A pak tady máme dotaz, lze využít dotaci nějakým způsobem též na rozšíření fondu, například deskové hry, zmiňovaná Albituška. To bych se možná zeptala paní doktorky Macurové, ale nevím, jestli v tuto chvíli je ještě připojená. Je tady, paní doktorko. Jsem připojená. A když není sdílená prezentace, tak je to i lépe slyšet. S tou prezentací je to opravdu hodně trhané. A ne vždycky je slyšet všechno, co říkáte, ale tu otázku jsem zachytila, protože je v chatu. Takže určitě by neměla celá ta dotace být směřována na deskové hry nebo albitušky. Určitě ne. To pouze by to mělo dělat minimální doplněk. Určitě v kombinaci s nábytkem, s regály, případně s nějakým počítačovým vybavením, ale jako ne většinu toho na hry, to určitě. Mm-hmm. Jestli to takhle stačí. Ano, děkujeme. Je s tím trošičku problém s požadavky vlastně na knihovní fond, protože v podstatě ani z těch státních dotací, jako je třeba VISK nebo knihovna 21. století, tak tam úplně o ty fondy se nedá žádat, ale je důležité, abyste to napasovali třeba na nějakou aktivitu s dětmi, kterou chcete dělat, a tam si myslím, že potom už by to bylo průchozí. Tak, já bych teďka poprosila magistru Lenku Dostálovou o její příspěvek. Je to... Dobré odpoledne, já jenom stručně něco k metodickému centru. Velký. Tam. Tady jo. Tak, vidíte, prosím, prezentaci? Nevidíme. Ne, není vidět. A teď? Teď už ji vidíte? Ano. No, už je ano, něco vidět, ano. Jo, děkuju. Tak je dobré odpoledne ještě jednou. Já vás tady vítám za Metodické centrum pro výstavbu a rekonstrukci knihoven, které určitě všichni znáte.
A já jenom stručně pro zopakování, co poskytuje motorické centrum a potom vám řeknu pár novinek a také příklady dobré praxe. Takže metodické centrum poskytuje konzultace a poradenství. Jak ta konzultace probíhá? Většinou se sejdeme s architekty a knihovníky a konzultujeme již navrhované studie nebo hotové návrhy a zamýšlíme se nad tím, jak a co vylepšovat. Také se mě ozývají knihovníci nebo zřizovatelé, když chtějí kontakty na designéry, dodavatele nábytku, nebo jim dávám příklady dobré praxe ostatních knihoven, které jsou podobné jejich knihovnám. Na webových stránkách také najdete aktuálně vypsané dotační tituly. Nově máme k dispozici příruční knihovnu, kdy si můžete vlastně v záložce příruční knihovna najít nějakou knihu, kterou máme tam v příruční knihovně a je možné ji zapůjčit k vám domů. Také je možné odebírat informační zpravodaj, který vychází každé 3 měsíce. Kde hledat informace? Samozřejmě je to standard pro postupy a rekonstrukce knihoven, který vám přiblíží krok za krokem, vlastně jak přistoupit k modernizaci a jaké jsou důležité kroky, když se rozhodneme pro modernizaci knihovny. Dále doporučení pro výstavbu, rekonstrukci a zařizování knihoven. Zde najdete potřebné míry regálů, výpůjčních pultů a jiného nábytku. Obecné zásady, jak na prostory knihoven, najdete v příručce knihovna v obci, která je určená primárně pro starosty a zastupitele. Asi nejdůležitější je samozřejmě návštěva ostatních knihoven, kdy vlastně si osobně navštívíte ten samotný prostor a pohovoříte s knihovnicí, po případě s panem starostou, co se povedlo, co se nepovedlo, na co je důležité si dát pozor a další sdílené tipy. Také bych doporučila online výstavu Revize knihoven 21. století, kdy jedna z částí této výstavy je věnovaná právě dotačnímu titulu Obecní knihovny, kde jsou uvedeny, kde je uvedeno asi 7 příkladů obecních knihoven z Jihomoravského kraje, které můžu složit jako příklad dobré praxe. A samozřejmě web metodického centra, který určitě všichni znáte. Z tohoto webu je možné si stáhnout všechny ty výše avizované dokumenty tady v záložce ke stažení. Kdybyste chtěli najít architekta nebo designéra, najdete ho tady pod tímhle tlačítkem, kde je možné ho hledat podle kraje nebo podle typu knihovny. Nebojte se, když by se vám líbila práce nějakého architekta nebo designéra a je z jiného kraje, oni za vámi rádi přijedou. Jim je většinou jedno, že jsou třeba z Prahy, oni klidně do toho Brna zajedou nebo do nějakého regionu, když je ta práce zaujme. Jednou z možností, jak získat vlastně návrh modernizace knihoven, je v rámci spolupráce s Fakultou architektury Vysokého učeního technického, kdy vlastně každý rok spolu s pedagogem, inženýrem, architektem Janem Kratochvílem je vypisováno ateliérové zadání Obecní knihovna pro 21. století. Je vypisováno každý rok na podzim a během toho zimního semestru vlastně pro 4 vytipované knihovny z Jihomoravského kraje vytváří studenti modely a vizualizace knihoven, které předtím osobně navštíví. Já vždycky, když je tady tohle ateliérové zadání vypsáno, já oslovím regionální metodiky, aby mě posílali tipy na obecní knihovny, které potom přepošlu panu architektovi a on si z nich vybere, které se mu hodí vlastně pro to zadání pro ty studenty. Tady na obrázku vidíte vlastně výsledné práce těch studentů, které byly představeny v městské knihovně Znojmo, navrhovali pro 4 malinké obecní knihovny na Znojemsku. Předtím ty knihovny jsme vlastně spolu navštívili s těmi studenty. Oni si udělali vždycky SWOT analýzu nejen knihovny, ale celé té obce, jaká je tam třeba dopravní infrastruktura, kolik je tam obyvatel,
to sociodemografické složení těch obyvatel, co té budově chybí, co tam naopak je, co už nemusí řešit. A samozřejmě si pohovořili i s paní knihovnicí. Na základě toho pak vlastně vznikla vizualizace. To vidíte tady na prezentaci, je to taková, je to vlastně sešit asi o 12 stránkách, kde je rozkreslen nábytek a jednotlivé místnosti. A k tomu ještě vytvářeli 3D modely, vlastně půdorys celé té knihovny, včetně nábytku, který si vytiskli na 3D tiskárně. Studentky byly velice šikovné a měly velký ohlas u těch knihovnic a i u dvou pánů starostů. Tady bych vám chtěla ještě představit příklady dobré praxe, kdy se většinou jedná o maličkaté knihovny. První z nich je obecní knihovna v Březině. Tato knihovna se nachází v prvním patře obecního úřadu. Je bezbariérová, protože je dostupná i výtahem, který vidíte vlastně tady takový kousek toho výtahu. Jak vidíte, je to jedna místnost, pult, pár regálů a vlastně dětský koutek vznikl přepažením regálu z dospělého oddělení, kdy dětské oddělení je vybaveno hracím kobercem a jedna stěna je pomalována postavičkami z krtečka. Je to malý prostor, ale velmi funkční a útulný a paní knihovnice říká, že se jí zvýšila návštěvnost po rekonstrukci. Další knihovnou, která může sloužit jako příklad dobré praxe, je knihovna, která se nachází v Léberově vile Svitávce, což je stavba s barokními a klasicistními prvky. Proto byly požadavky na knihovnu specifické, tak aby byl zachován interiér vlastně v tom dekoru celé té vily. To se povedlo právě paní designérce Ivě Machové, která má obrovské zkušenosti s knihovnami, hlavně v Jihomoravském kraji, právě navrhovala třeba knihovnu ve Křtinách nebo knihovnu ve Vavřinci. Tady vidíte, že knihovna se přestěhovala do dvou větších místností a tady vidíte vlastně takové čtenářské zázemí, tady je také čtenářské posezení a před tím posezením je vlastně výpůjční pult knihovnice. Ta realizace nebyla moc drahá, protože skoro většina použitého mobiliáře je vlastně vybavení z IKEA. Dalším příkladem, na který bych chtěla upozornit, je knihovna z Halenkovic, která má 2000 obyvatel. Ale tady ta realizace je moc povedená, protože se tady vlastně podařilo do této knihovny promítnout lokální identitu té obce. To můžeme vidět vlastně na výpůjčním pultu. Tady to není moc pěkně vidět, ale na webových stránkách metodického centra si tu fotku můžete zvětšit. Vlastně na výpůjčním pultu je horizont obce Halenkovic, který je podsvícený LED panelem. Za výpůjčním pultem je obecní pečeť, kterou obec získala dokonce z Národního archivu České republiky a na podlaze potom jsou historické snímky a mapy obce Halenkovic. Tady vidíte, že posezení a tady potom vidíme pohled na celou knihovnu, také se nachází v jedné místnosti, kde je tady vchod do knihovny, posezení na pohovkách. Tady je vlastně vzadu je volný výběr, další posezení, kde si čtenář může sednout s knihou a uprostřed je dětské oddělení, kde jsou nižší regály a všemu tomu dominuje vlastně tady ten druh mobiliáře, který vypadá jako strom. A jako poslední tady mám místní knihovnu Vavřinec, která byla realizována vlastně v minulém roce. Opět autorkou je paní Iva Machová. Knihovna se také nachází v jedné místnosti. Tady vlastně vidíme výpůjční pult a za výpůjčním pultem je tahle místnost. Je to malá obdélníková místnost a knihovna se také nachází v multifunkčním domě, kde je mimo jiné modelářská dílna a obecní byty, společenská místnost a také mateřská škola. Opět všechno vybavení je z IKEA a tady mám potom, nevím, jestli to tady vidíte, nakolik se vyšplhaly celkové náklady vlastně vnitřního vybavení knihovny. Vyšplhalo se na 141 500 korun, kdy zpracování projektu stálo 14 000 korun, grafika 5 000 korun a zbytek vlastně pokryly ty náklady na tu modernizaci. Dotace z Jihomoravského kraje byla 45 000 korun a obec Vavřinec přispěla 97 000 korun. Takže i za částku 150 000 korun se dá kompletně zmodernizovat
velmi účelně a efektivně i taková maličká knihovna. Další novinkou, kterou chystáme v rámci metodického centra a měla by být k dispozici snad již v březnu, je brožura, která je nazvaná Veřejná knihovna srdce obce, která má podobu skládacího letáku, takové mapy. A ten leták je rozdělen na prostory knihoven, takže je to vlastně knihovna jako celek, potom je tam knihovna dětské oddělení, potom chodba a u každé té zóny té knihovny je pár typů, jak vlastně naložit s tímto prostorem. Tato brožura by měla být distribuována poštou krajským knihovnám, ale bude také k dispozici ke stažení na webu metodického centra. Jenom bych upozornila, že brožura vznikla ve spolupráci s panem architektem Hořavou, který realizoval již několik knihoven. Ještě bych chtěla na závěr upozornit na možnost zapůjčení výstavy dotační titul obecní knihovny, o které jsem mluvila úplně na začátku. Jedná se vlastně o 5 oboustranných panelů o výšce 70x100 cm, takže se vleze i do té nejmenší knihovny. Děkuji moc za pozornost a neváhejte se na mě obrátit, když budete potřebovat pomoc. Pěkný den, nashledanou. Tak já děkuji Lence Dostálové za její pěknou prezentaci a chtěla bych vás informovat, že všechny prezentace budou dostupné na webové stránce Moravské zemské knihovny. Rádi vám pošleme odkaz. A pokud byste měli nějaké dotazy, tak se můžete klidně ptát teďka, anebo se na nás můžete obrátit. My vám pošleme odkaz na všechny prezentace, takže kontakt na nás budete mít, pokud byste ještě měli jakýkoliv jiný dotaz. Jak říkala paní doktorka Macurová, dotační výzva bude vyhlášena v pondělí od 8 hodin do konce února a samozřejmě uvidíme, kolik těch žádostí se sejde, takže nedá se nikdy dopředu říct, že některá žádost nemá šanci, protože se jedná o větší obec. Vždycky to bude záležet na tom počtu podaných žádostí, jak velké obce budou žádat, jaké bude bodové hodnocení, takže nedá se to nikdy dopředu vědět, ale určitě budeme rádi, pokud budete mít zájem modernizovat svoje knihovny a hledat cestu.